Tofu si podélně rozpůlíme a nakrájíme na větší kousky. Do misky nalijeme akvafábu, to je voda z plechovky cizrny. Do druhé misky nasypeme strouhanku, já jsem použila panko, kokos a potom koření podle chuti, pepř, sladkou papriku a sůl. Skvělé je ale i curry. Tofu nejdříve obalíme v akvafábě a potom ve strouhance. Já jsem tofu pekla v horkovzdušné fritéze, ale může se i na pánvi osmažit. Je to skvělá a rychlá úprava tofu.